to bude pro dělo. Beráku, jaký musí se abrý? Ještě na druhý ramínko. A tady, ale? Tady. Jo. Nech jí nadechnout, no. Tak. Ne, to musí být. Na kozí. A tady tím čer. Musíš nějaký akor. Tak já jdu si pojď. Tam měníš akord, na písmenkách mačkáš akordy, jenom jako vejšky a tam, děl, tam musíš hrát. Ale jsi mě dělal se hovat. Pasáku, ty jsi měl koupit? To krásně, jsi starý. Krásně, no. Mě úplně jako čemu, jako. Hele, to jak si říkáš, tady to rozeknul, hodil tam prachy a stará, stará. No, když stačí jenom vidí dole za půl a nám už rozeknul. Tady to krásně, jako. Víš, jenom prostahuješ. Ale vypni to. Já vám napostavím něco. Zapni se do vás. Ty to musíš stíhat obojí, víš, ty vole. A tady se hraje taky třeba na, jako... A ty moc nepoužíváš, ne? Jo. Právě mě ten... Víš, ale musíš do toho hrát jako mi melody, já to neumím, ale tady letím, musíš tady hodně překopávat. Pásik ty byl, rozdej to, pasáku, já ti věřím. Máš na to. Tam si staneme s takovou tu jakoby her. Ne, to jsou právě si. Chybí nám Edith Pio. Tak to prožívá. Já si rozbrečím. Další tóny, jako, protahuj to, víš. Buď romantický. Nebo si to. Je taky nic někde, to zkus, ale tady. No tam toho je. Proč to nehraje? Že to zlomí! A to ti to nestane, ty jo.